Technické služby dělají každoročně přes letní měsíce opravy ve školských zařízeních. Jak to bylo letos? Co konkrétně třeba se opravovalo a kam plynuly největší investice? Ano, pravda je, že největší opravy děláme po dobu letních prázdnin a takové největší opravy jsme provedli na mateřské škole v Plašicích, kde se opravovala střecha. Pak v základní škole Kukleny, tam jsme opravovali kotelnu a výměnu osvětlení v tělocvičně. Základní škola Habrmanová má nové okna ve školní jídelně a školní družině. Můžu vzpomenout základní škola Nový Hradec, byla tam provedena oprava střechy, školní jídelny a sociálního zařízení v tělocvičně. Dále na různých školách máme opravy sociálních zařízení. Co tak připravujeme? Připravujeme docela velkou akci a to je rekonstrukce základní škole Števcová a je to rekonstrukce bazénu. Připravují se dálkové odečty vody a momentálně nám probíhá na základní škole Josefa Gočára oprava oken a oprava fasády a na základní škole Úprkova oprava střechy tělocvičny. Kdybychom se měli zaměřit na ty finanční prostředky, kolik technické služby, jestli to můžeme nějak zprůměrizovat, třeba vydávají na opravy školských zařízení ročně? Na takové úplně plánované akce, tak tam dáváme tak 25 milionů ročně a na tu úplně běžnou údržbu, takovou drobnou údržbu, včetně revizí a různých drobných oprav, 10 milionů. Velmi děkuji za informace.